dobrý večer, vážení přátelé. Hostem dnešního vysílání Studia Beta Svobodného rádia je avizovaný vojenský analytik pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, vítejte, přeji vám dobrý večer. Přeji dobrý večer i vám, i posluchačům. A doufám, že se slyšíme. Slyšíme se dobře a jasně. Tak je to v pořádku. Já pokud jsem... Hlas lidu má být slyšen. Ano, pokud si dobře pamatuju, že jsem četl válečnou literaturu, tak anglický letci a námořníci, když dobře slyšeli, tak říkali Roger. Roger, ano. Takže, pane Štefec, jak to vlastně vypadá na té, v té válce na Ukrajině? Já jsem se dočetl, že už Rusové sami přestali říkat, že to je ta speciální operace a nazvali to válkou. Má to nějaký význam, co se týče změny bojů? Má to význam vnitrostátní, protože může být mobilizace, může se najít na válečnou výrobu, na válečné zákony, to všechno známe, ale ve vývoji té války bude to mít nějaký význam? No, takhle má to samozřejmě význam zásadní, protože válka jako není jenom terminus technicus. Válka je poměrně složitá, když se řekneme válku, tak to je poměrně složitá situace mezinárodní z hlediska právního a je to samozřejmě složitá situace i z hlediska konkrétních národů, které se té války zúčastňují, protože já se domnívám, že pokud by Rusko se rozhodlo vést válku s Ukrajinou, tak ji oficiálně vyhlásí. To znamená, bude předaná jakýmikoliv kanály, buď přímo nebo prostředníkem, nota o vyhlášení války. Což neproběhlo. Neproběhlo, jenom to bylo... Zatím. Jenom to říkali to ti jejich představitelé. Tak... De facto bylo řečeno, že jsou de facto ve válce, ale nejsou ve válce de jure. Aha. A vtip je v jedné věci, když jste ve válce de facto, nebo de jure také, tak samozřejmě tam platí konkrétní válečné zákony, to je první věc. A druhá věc, obvykle neplatíte tomu protivníkovi, protože to je nepřítel, v ten moment je to válečný nepřítel, neplatíte mu za přepravu ropy, za přepravu plynu, zastavíte mu jakékoliv dodávky, začnete mu naprosto systematicky likvidovat infrastrukturu, likvidujete mu televizi, rádio, veškeré spojovací prostředky, které může použít. Což jsme viděli, když samozřejmě na to zautočilo bez mandátu OSN na svého času bývalé Jugoslávii, tak přesně ano. K tomuhle došlo. Ano, došlo. Tady k ničemu, ale válka vyhlášená nebyla, ale přesto došlo tady k tomuto bombardování, k likvidaci civilní infrastruktury ve velkém, ale hlavně spojovacích prostředků, to znamená, nebo komunikačních kanálů, to znamená, byla likvidovaná televize, rádiové vysílače, televizní vysílače, tohle všechno bylo zlikvidované, což tady zatím nebylo. Že ukrajinská televize normálně vysílá, rádio jede, fotbalové zápasy se hrají, fotbalová liga také funguje. Takže zatím to není pořád ještě válka v tom pravém slova smyslu, i když je naprosto logické z mého pohledu, že po těch posledních událostech, ke kterým došlo zejména jednak tady ty útoky na ropné rafinerie, což je jedna věc, a druhá věc je ten teroristický útok, ke kterému došlo v Moskvě. Budeme se o tom bavit taky. Tak to je už, to už jsou prakticky válečné akty. A navíc je tady třetí takový aspekt válečného aktu, a to je ukrajinské bombardování Belgorodu, což je město na území jiného státu. To není válčiště na Ukrajině, to je na území Ruské federace. Ano, a tam je potřeba, spousta lidí si to neuvědomuje, ale Rusko, oni říkají okupanti a tak dále, ale ty čtyři oblasti Ukrajiny se připojily k Rusku. Takže Rusko dneska válčí na svým. Ano, ano. A vytlačuje odtamtud Ukrajinu, ukrajinskou armádu. Takže ono, tady ty pohledy na tu válku můžou být z různých hledisek, ale naprosto objektivně a reálně
tady platí to, že Rusko z jejich pohledu válčí na svém. A navíc, pane Štefec, oni vůbec neuznali, myslím, ukrajinská strana, anglosasové Evropská unie, právoplatné ústavní referendum na Krymu a neustále tvrdí anexe Krymu, že to je neopodstatněná, ale přitom, když se osvobodilo, osamostatnilo Kosovo, tak tam neproběhlo referendum a my jsme byli jedni z prvních států panem ministrem zahraničí tehdy Schwarzenbergem, který jsme Kosovo uznali. A tady, když tam bylo podle ukrajinské ústavy referendum, tak oni to nechtějí uznávat. Já tomu nerozumím, proč. Platí právo mezinárodní pro všechny, nebo ne? Ne, neplatí. Takhle, já, to je můj pohled na věc, říkám, nikomu to nevnucuji, ale v podstatě mezinárodní právo, které bylo postavené na smlouvách, zákonech, pravidlech, v chartě OSN a podobně, v podstatě zaniklo. Ono zaniklo, ta destrukce začala vlastně v roce 1999, ne naším vstupem do Severoatlantické aliance, to nikoliv, ale v podstatě útokem na tehdejší Jugoslávii. Tam vlastně byly porušeny naprosto flagrantním způsobem prakticky všechny mezinárodní smlouvy a ono to už potom pokračovalo. Ano, ano, další. Afghánistán, Irák, Libie a tak dále. A tak dále. To byly prostě smlouvy, veškeré mezinárodní smlouvy a veškeré uzavřené dohody a podepsané šly pod stůl nebo skončily prostě v propadlišti dějin. A místo tady mezinárodního práva bylo zavedené jakési zvykové právo, které nastolili Spojené státy se svými spojenci, tehdy i s námi, de facto už, a od té doby se to tahne. Vlastně budete dělat to, co my řekneme. To, co my řekneme, to vlastně je americké krédo, které požaduje od svých satelitů, Spojené státy požadují od svých satelitů, aby ho striktně naplňovali. A takže takhle to funguje, čili tady zákony de facto neplatí. Je tady samozřejmě problém, aby byly dodržovány aspoň některé aspekty ženevských konvencí, které se týkají ochrany zajaců a podobně, s čímž si naprosto objektivně ze začátku třeba Ukrajinci příliš hlavu vůbec nelámali. Tam ty záběry některé, které by se dostaly do médií, a které potom ráda zejména ta ukrajinská stávající klika, ale i Američané a podobně zapomněli, tak tam zcela jednoznačně existují tyto záběry a jsou prokazatelné, kdy tam došlo k postřílení těch válečných zajaců a bylo vystaráno. A potom já se ani nedivím, nevím, jak to je na ruské straně, ale nedivil bych se, kdyby jim oplatili stejně, protože tady už se opravdu nehrálo na žádný Miluša Papuša zajatec udáč. Jinak mimochodem 25. března bylo právě výročí útoku na Jugoslávii. Ano, to jsem si vědom. To bylo jednoznačně, to byla agrese. To, co se stalo v Jugoslávii, byla jednoznačně agrese, protože to bylo, a bylo to v rozporu s chartou OSN. A navíc já jsem se nikdy nedočetl, protože oni prohlašují Miloševiče za válečného zločince, ale já jsem se nikdy nedočetl o tom, jaký válečný zločin spáchal, kromě toho, že se snažil vojensky udržet pořádek ve své vlastní zemi. Tak tam se hrálo o Kosovo v první řadě. Ano, ano, ano. Tam se hrálo o to Kosovo, byl krásný film, je možná, že se to ještě dá najít někde na internetu, jmenovalo se to Ukradené Kosovo a shodou okolností to natočila ČT2, ale nepředpokládám, že by to bylo dostupné v jejich archivu. No, to už asi těžko. Další... Velice pěkný film a poučnej. Já ho neviděl, bohužel. Doporučuju. Půlhodinový film Ukradené Kosovo se to pokusím se to někde najít. Další problém, jste se už o tom zmínil. Já jsem se dneska dozvěděl o tom teroristickém útoku v tom Krasnogoru, nebo Krasnogorsku u Moskvy, že oni se prokázali, ti teroristi, nějakými pasy, ale najednou se na tadžikistánské straně objevili dva lidi, kteří tam měli všechny ty nacionále naprosto stejné,
ale tvrdili, že v tu dobu inkriminovanou, ne tvrdili, to je dokázané, že tu, v tu dobu byli v podstatě v tom Tadžikistánu. Takže se toho se dá vyvodit, a to je moje otázka, jestli oni ti teroristi, kteří jsou chycení, jestli oni neměli falešné pasy na existující lidi, kteří o tom ani nevěděli. No, to je velmi pravděpodobné, protože tady ty kšefty s těmi falešnými pasy, ty tady jedou ve velkém stylu. A samozřejmě takhle, ten útok, ke kterému došlo teroristicky, to byla relativně pečlivě připravená akce, do které vybrali v podstatě prostáčky boží a počítalo se s tím, že buď je ruská strana zastřelí, nebo že odstraní ta ukrajinská strana podle mého názoru, kam směřovali. Hmm. Jo, tam to je zcela jednoznačně definované a samozřejmě je dost pravděpodobné, že ve snaze zakrýt stopy ti lidi prostě přijeli s falešnými pasy a ta jejich identita je ve skutečnosti úplně jiná, protože já si myslím, že tam je jeden totiž zajímavá věc, oni to jsou Tadžikové, že? Ano. Podle toho, co teda o sobě tvrdí, mluví i vlastně příslušnou řečí. A problém je v tom, že obrovské množství Tadžiků je v Afghánistánu, značná část jich funguje v Sýrii, samozřejmě na straně ISIS, což je pravda, ale největší sranda je ta, že značnou část z nich využívají, mají velmi blízké vztahy, vlastně to ta část ISIS, která, ve které oni působí, někteří působí i na Ukrajině, mimochodem to je pravda, a ta část ISIS má blízko k CIA. Já jsem se taky dočetl na informačním kanále z druhé strany, že zatím měla prsty naše velmi dobře známá Victoria Nuland, o které jsem se dneska dozvěděl, nemám to ověřený, ale dneska jsem se dozvěděl, že její rodiče nebo prarodiče, zkrátka i předci, byli původem Rusové a byli vypovězeni ze Sovětského svazu. Ano, a ona navíc začala zastávat pozici, velmi vysokou pozici ve zpravodajských službách amerických. Odešla z ministerstva zahraničí proto, aby převzala tuhle tu funkci. Ano, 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 ano. Takže a samozřejmě CIA zatím bude mít určitě prsty. Další věc, samozřejmě k tomuhle tomu teroristickému činu mám dojem, že poslední počet těch mrtvých je 137. Další můžou následovat, protože jsou těžce zranění. Ale ruská strana označila, že to byla pravděpodobně Ukrajina. Ukrajina to odmítá, což je celkem logické. A teď se rozvinula debata, že se k tomu přihlásil Islámský stát. A oni na to asi hráli, protože jsou svědecké výpovědi, co jsem se dočetl, že tam vtrhli vousatí muži v uniformách. Ale když jsem viděl fotky potom zadržení a videa těch čtyřech, tak oni vousy neměli a prý je měli nalepený, aby vypadali jako džihadisti. Tomu bych i celkem věřil, jo, že takhle to nějakým způsobem proběhlo. I když oni takový jakýsi vousy měli, jo, to je pravda, ale tam je kolem toho je dost zajímavých věcí. Ono dneska, nebo já jsem dneska četl, tam se strašně strapnil ten bývalý generální konzul Votápek, když napsal, že vlastně na to konto těch lidí, kteří chytili ty teroristy, tak tam napsal, že jako ty vyšetřovatelé je mučili a že to není běžný v praxi tajných služeb. Ten člověk je úplně hloupý, on ani neměl základní informace o tom, co se tam vlastně stalo, protože ti, kdo je chytili, tak to byly sice speciální jednotky, navíc to byli Čečenci. Kadyrovci, ano. Pekelně naštvaný a samozřejmě jim to dali vyžrat. A ty hoši samozřejmě teď jsou teda zadržený a probíhají jejich výslechy, teď teprve. Takže oni je nevyslýchali, oni si to s nima prostě jenom vyřídili. A já si myslím, že to bylo celkem logicky, že to šlo
do toho terénu v úvozovkách mediálního, že to pustili, jak s nimi zacházeli, protože nikdo s nima nebude zacházet v rukavičkách s takovýhlema zmetkama. A samozřejmě nikdo, byli rádi, že je dostali živí samozřejmě Rusové. Ano. Protože naprosto logicky z nich vyrazí informace. A jak se zdá, tak ty informace pomaloučku, polehoučku začínají vyplavávat. A ono, to, že je chytli, mně se nejvíc líbilo prohlášení Spojených států, okamžitě po tom činu prohlásili, že Ukrajina s tím nemá 100% nic společného. Já jsem říkal do dneška, nevyšetřili, kdo vyhodil do vzduchu ten Nord Stream. Ano. A do dneška se nevyšetřilo ani to MH470 nad Ukrajinou pořádně. Ano. No, ale tohle to věděli hned teda, to byli dobrý. No tak ono s tím letem, to bylo tak, že okamžitě zase taky Američané prohlásili, že to se střelili Rusové. Jo? Jistě. Pak se jasně už dneska už se taky prohlásili, už jsem taky čet u nás v médiích, že tam jako je divný, že tam vlastně to Rusko na to nezareagovalo a že si to Putin bez tak to tam, že je nechal zabít sám, jo, a tak dále. To jsou fakt dementi ty lidi. No, to oni asi vycházejí z toho, no jsou to dementi, protože vycházejí z toho, že je Ukrajina, teda Spojené státy a Anglie varovali, že tam může dojít k nějakému teroristickému útoku. A já nepochybuji o tom, že ruská tajná služba je stejně dobrá, jako je CIA a nebo MI6. Takže že by to předem nevěděli, když to věděli. Oni tušili samozřejmě, že k něčemu někde dojde, ale vlastně takhle, informací podobného typu běhá hodně. Otázka zní, jak se v tom vyznat. Jo? A jak to vyhodnotit? Ono konec konců, podle mého názoru, i Izraelci vyhodnotili blbě informace o tom, že se připravuje ten útok. Ano. A odhadli blbě čas, kdy k němu dojde. Ano. Takže tady asi se nepočítalo s tím, že dojde k něčemu podobnému, jako byl tenhle útok. Spíš se čekal nějaký bombový útok nebo něco podobného, ale určitě se nečekalo, že někdo s tímhle způsobem zautočí na koncert, na běžný koncert. I když samozřejmě ty Američané údajně teda říkali, že by bylo dobré se vyhnout hudebním produkcím. Ano. No konec konců pamatujeme na tragédii Beslanu, že jo, tam to měli separatisti čečenští na triku. Pamatujeme na klub Bataclan ve Francii a další Charlie Hebdo. Takže moje otázka zní, Islámský stát se okamžitě k tomu atentátu nebo k tomu teroristickému činu přihlásil, ale já jsem si tak říkal, že Islámský stát se přihlašuje automaticky ke všem teroristickým činům kdekoliv na světě. No, ono to tak úplně pravda není, že by se přihlašoval automaticky. Tady je spíš jiná logika toho propojení mezi ono totiž Islámský stát není jednotný. To není jedna jednolitá skupina, parta borců, který by někde páchali atentáty po světě, ale je tam po více do sekcí, které mezi sebou vzájemně soupeří. Někteří jsou skutečně rigidně protiamerický, protiizraelský, jiné si naopak. Spojené státy pěstují, mají tam velmi dobré vztahy, platí se tam konkrétní prachy konkrétním lidem a podobně. Jsou známé výroky tehdejšího ministra zahraničí, když tam proběh nějaký rozhovor, který potom se objevil v médiích, kdy tam říkal ISIS v Sýrii je na naší straně, to je v pořádku. Takže takovéhle informace tady skutečně reálně existují v otevřeném mediálním prostoru, dneska se nic neutají, respektive takhle, dneska se dá všechno zakrýt mlžnou clonou lží, kterých krouží obrovské množství kolem nás, v médiích, v sociálních sítích a tak dále. Obrovský, ano. Je tady jedna obrovská záhada z mého pohledu. Kdyby to byli skutečně islámští fundamentalisté a byl to skutečně reálně organizovaný teroristický útok ze strany Islámského státu,
tak ti fešáci by na sobě měli sebevražedný pásy. Ano, vesty. A během toho útoku, jakmile, buď během toho útoku, nebo v momentě, kdyby bylo jasný, že je průšvih, tak by se odpálili, vyhodili by se do vzduchu, což je obvyklý, protože takový ten správný džihadistický bojovník, ten nebojuje za peníze. Mm-hmm. Bojuje za přesvědčení, kvůli svému přesvědčení, a je přesvědčen, že když padne v boji, dostane se do nebe. Ano. Fešáci byli přesvědčeni, že se dostanou na Ukrajinu a tam teď se dostanou do nějakého nebe, kde budou mít prachu jak šlupek. Jenže problém je v tom, že pokud by se dostali na Ukrajinu, tak se do toho nebe určitě dostanou a Ukrajinci by se velmi dobře postarali o to, aby zmizeli jejich těla a nikdy se nenašli. To je přesně ono. Oni tvrdí, že je nesmysl, že hranice mezi Ruskem a Ukrajinou, tam v tom místě, co oni utíkali, tak že je ti sluníčkáři to tvrdí, že je tak přísně svážená, ale ruská strana řekla, že tam mají informace o tom, že Ukrajinci tam měli vytvořit okno. Jo, já zase nejsem vojenský odborník, ale... To je velmi jednoduchý, vytvoříte tam někde nějaký frmol, to znamená, začne se tam střílet někde, všechny, jako druhá strana tam soustředí pozornost, a vy necháte ty lidi, vám projedou někady, řekne, hele, jeď tam a tam, bude tam připravený obrněný transporter, který vás naloží, naskočíte a podjedete. Ano. Takže takhle to funguje a tam by se, když tam dokázali projet obrněný prostředky, dostat se na území Ruska, stejně tak by se z toho území Ruska dostali na to ukrajinské území, podobně tyhle ty lidi by se tam skutečně dostali za normálních okolností. Ale podle mě vůbec nepočítali s tím, že by je někdo chytil. To je první věc, oni se údajně zbavili těch zbraní, vyházeli je někde cestou, tvrdili. A druhá věc je samozřejmě i ta, že skutečně počítali s tím, že to Rusko nebude schopný zareagovat a že je nenajdou, ale oni je viděli celkem na třech kamerách, takže měli zhruba představu, kam jedou, takže tam poslali, tam působili v té oblasti vlastně ty čečenské jednotky, které si je podali potom. Samozřejmě chytili je a podali si je a samozřejmě byli naštvaní. Jednak z toho důvodu, že vědí, jak je ta křehká rovnováha mezi těmi muslimy a ruskou populací v současné době, že tam na ty průšví se začíná čím dál tím víc poukazovat. Oni ilegální imigranty tam prostě už teď lifrujou ve velkým, odváže letadlama do těch republik bývalých sovětských, ty tam prostě teď Rusové lifrujou. Když tam je chytnou bez povolení, bez pasu a tak dále, tak je okamžitě deportujou. Tady se ale taky co tam pracujou, tak tam problém nemají. Ale tihleti ilegálové, ty MMA kluby černy a tak dále, to tam prostě likvidujou ve velkým teď. No právě proto se s nimi ty Čečenči, ty Kadyrovci zacházeli tak, protože, jak jsem se dočetl, tak oni se snaží o to, aby vylepšili, proto taky bojují na straně Ruska, aby vylepšili pohled na ruské muslimy, kteří jsou jiní než ti Islámského státu. No a tyhle ti muslimové, protože Tadžikistán je muslimská země, tak tyhle ti muslimové jim tam udělali strašně špatnou těm muslimům jako reklamu a proto ty Kadyrovci se jich teda takhle takhle je zmydlili. Jistě, dali jim to takzvaně vyžrat. Ano. Hned podle mě tam byla opravdu vidět i jedna zásadní věc, tam ten Boreček, jak se tam klepal strašně. Ano. To nebylo přirozený, to nebylo zimou. Nebo strachem, ale tam je dost pravděpodobný, že oni vlastně byli nafetovaní, nadrogovaní. Protože oni jeli celou noc, zautočili tam, prosto bezohledně. To neukazuje vyloženě na to, že by to bylo přirozený. Jo? Čili podle mého názoru oni byli skutečně nadrogovaní, zautočili pod těma drogama, dělali mechanicky, měli to nacvičený přesně a zmizeli. A počítali, že vlastně ještě jeli celou noc prakticky, že vlastně celou noc jeli v autě údajně přes 140 km v hodině, dostali se necelých 100 km od ukrajinské hranice a tam je chytili. Tam je chytili, ano. A tam to auto se převrátilo, to znamená, že pravděpodobně... Oni mu najeli do cesty, ano. Toho auta narazili. Další věc, já jsem se taky dočetl někde,
že oni nejenom, že stříleli, ale že používali i nože. Že i bodali do těch lidí. Jo, oni je řezal, podřezávali. Podřezávali, to je typicky. Já jsem viděl záběry, otevřený záběry, kde on normálně ten jeden ostřelil a ten druhý šel a podřízl ještě. Takže to byla opravdu prasárna na ultimum, co se tam dělalo. Já teda na té naší straně tady jsem čet nějaké ty kritiky, já jsem mluvil o tom Otápkovi, který vůbec nevěděl, o čem mluví viditelně. A tady, jako jak říká, tady vyzdvihou, jak mučili, jak ty Rusové vždycky mučili ty zajatce a tohle. Já jsem říkal, fajn, a co Guantanamo? Ty záběry, co tam byly od tamta s tím waterboardingem a tak dále, jak tam mučili ty, vlastně ta parta, že od těch dozorců, jak tam mučili ty vězně. To jsou známý záběry, které proběhly, je to tak 2-3 roky, proběhly médií u nás. Jo? Já jsem říkal, ať ušujou, protože tohle je větší prasárna, když tam mučí ty vězně, který tam mají. To je větší prasárna, než když chytnou tyhle ty hovada a dají jim to vyžrat. Navíc tam jsou pochytaní lidi, kteří tam sedějí bez soudu, bez nějakého soudního řízení. Jasně, protiprávně. Kolik let tam sedějí. A kolik let tam sedějí a dostávají strašně za uši. Já jsem viděl taky záběry nějaký z toho, je to strašný, ale protože to je z americké strany, tak se nic neděje. Jo, ale ne, tady... to je v pořádku, to je humanitární. Když to tohle je nehumánní. Takže víte, já nejsem na straně ani jedné, ani na straně Rusů, ani na straně Ukrajinců, ani na straně Američanů nebo Anglosasů a Evropské unie. Mně se jedná o to, mě osobně, že tam umírá strašná spousta lidí denně. A já se obávám, že tímhle útokem v tom Krasnogorsku se může, a to je moje otázka, pane Štefec, jestli se může eskalovat to válečné běsnění do nějakého po americkém způsobu plošného bombardování. Tak, aby jsme si to rozebrali nejdřív. První věc je, kdo tenhle ten útok zosnoval. Nejde o to, kdo ho provedl. Nejde ani o to, kde se cvičili nebo kam, odkaď se vzali zbraně, kde se ty lidi vycvičili, kdo je připravoval, kdo to zaplatil. Ale tady to vypadá velmi zvláštním způsobem. Ještě to navíc souzní s tím francouzským přístupem, kdy Macron se tady postavil do čela velké armády, která se znova chystá táhnout na Rusko. To se taky půjdeme se o tom bavit. Ale ano. To je jedno, ne, to je jedno s druhým, to totiž všechno souvisí se vším. Ano, ano, ano. Víte co, já tady vidím dva zásadní problémy. Ten první problém je ten, že ta stopa, která tady je z mého pohledu k tomu, kdo to reálně vymyslel a připravil, nevede do Spojených států, ale do Velké Británie. Ano. Britové potřebují, aby ta válka trvala co nejdéle. Pro ně je to výhodný z mnoha různých důvodů. Oslabuje to Evropskou unii jako konkurenta, oslabuje to Rusko a napomáhá to, samozřejmě to likviduje Ukrajinu, to je úplně sekundární, to není, s tím nemá nic společného, ale taky dobře, ale podstatně je to, že to likviduje Rusko a oni potřebují, aby ta válka eskalovala Britové, daleko víc než Američani, protože pro Američany je nepříjemná. Vytváří se jim tady geopoliticky BRICS jako obrovská konkurence amerického systému, dolar má neskutečný problémy, jo, to znamená jako rezervní měna, hrozí mu zánik tady, nebo minimálně výrazné omezení působnosti, což znamená výrazné omezení zisků. A samozřejmě je to problém politický z hlediska prezidentských voleb, které jsou za dveřmi. A takže já to vidím tak, že tím, kdo zatím skutečně stál a připravil tuhle operaci, možná ve spolupráci s určitou částí amerických tajných služeb, jsou Britové, britský tajné služby nebo zpravodajské služby. Dál, tyto připravili, samozřejmě byla tam dohoda s Ukrajinou, jednoznačná. Yeah. Ta do toho byla přizvaná. Pak tam samozřejmě byla dohoda s tou partou toho ISIS, která jde na ruku právě CIA, respektive americkým
části amerických tajných služeb. Byli vybrani 4 blbečci, kteří v podstatě nemají intelektuálně na to, aby takovouhle práci provedli profesionálně, ale byli na to pečlivě připraveni a vycvičení, byli seznámeni s prostředím, bylo to nacvičený s nima v prostředí podobného charakteru a navíc podle všeho byli skutečně pod drogama během toho útoku, což právě ta krutost, která se tam projevila, na to skutečně ukazuje. Pominu to, že ten barák měl zřejmě konstrukční chyby, proto došlo k tomu požáru. Ale to si Rusové museli srovnat sami, to byl sekundární efekt tady toho útoku. A cílem bylo vyprovokovat, tam byly dva základní cíle, vyprovokovat Rusy k tomu, aby se postavili, aby se tam rozjeli etnické nepokoje na území Ruska, to znamená Rusové proti Tadžikům, proti dalším muslimům, který tam žijou z těch různých národností, kterých tam je spousta na tom území Ruské federace, aby došlo k tomu, co vlastně se jakoby očekávalo, že ti Rusové se tvrdě, nebo ti křesťané se tvrdě postaví proti těm muslimům. A to byla první věc, to byl primární cíl. A sekundární cíl byl ten, že Rusko se bude mstít. Že zaútočí na území Ukrajiny, to znamená velmi tvrdě, a začne vlastně se mstít podobně, tak jako Ukrajinci ostřelují ten Belgorod, takže oni se začnou mstít na civilním obyvatelstvu. K tomu nedošlo. A tam totiž je ještě jeden aspekt, o kterém téměř nikdo neví, u nás se o něm rozhodně nepíše. Nebo rozhodně, já jsem někde na to narazil, ale vypadá to, že Ukrajina přestala poslouchat Američany v mnoha ohledech. Ty útoky na rafinerie, ke kterým dochází, Ukrajina je provádí bez ohledu na požadavek Spojených států, aby s tím přestali. Ano, protože Američani nepotřebují, aby jim vyletěla cena ropy do nebeských výšin, a to k tomu povede. Tohleto. A to jsem ale četl. To znamená, že buď je vedení Ukrajinců pod tlakem Britů tvrdým, což tam ty kontakty jsou velmi úzký, což ukazuje konec konců i ten začátek ty války, kdy už to mohlo skončit v dubnu 2022. Spousta lidí mohla být naživu, nemuseli být obrovské ekonomické a ekologické škody po celé Evropě a bylo by to vyřešené, ale Britové do toho vstoupili a de facto Zelenskému zakázali to udělat. Ano. Nevím, co na něj mají, tedy to nevím. Tenkrát tam byl Boris Johnson. Ale k tomu došlo. A tady tahle ta parta zosnovala v podstatě i tu neposlušnost vůči Spojeným státům. A teď to začíná být problém, protože Američani jsou na ně naštvaní, na Ukrajince. A tím pádem jim mizí šance na to, že by opravdu se jim tam rychle dostala nějaká pomoc finanční. Oni dostanou nějakou vojenskou pomoc, to ano, ale ty Američani zřejmě jim přiškrtí ty finance opravdu na tvrdotek. A to je jedna z věcí, které ukazují na to, že ta válka se tam bude poměrně velmi rychle blížit ke konci, protože navíc Rusové začali útočit. Začali útočit vojensky a postupují k hranicím těm původním hranicím těch oblastí. Došlo tam k několika proražením fronty, tam, kde Ukrajinci to těžce opevňovali ve stylu, ještě ve větším stylu, než to původně opevňovali Rusové na druhé straně, tak najednou se zjistilo, že to je průchozí, tyhle ty opevnění, a že ti Rusové to dokázali obejít. Oni zahájili poměrně rozsáhlou ofenzivu, která je zaměřená na sklady a je zaměřená na kritickou infrastrukturu, hlavně na zdroje elektrické energie. Protože oni potřebují zastavit výrobu vojenské techniky. A dneska bylo fascinující záběry, teda byly z toho Dněprogesu, tuším, že? Kde oni trefili ty jejich rakety, trefili velmi přesně ty turbínové místnosti a nedošlo k poškození hrází. A další věc, oni jednoznačně vypověděli válku SBU, to znamená ty ukrajinské tajné služby a jejímu velení. Přesně ve stylu, kdy Putin řekl, všichni, kdo se podíleli na přípravě tohoto útoku, v podstatě, on to řekl vlastně medvědě, jsou mrtví. No.
A když si vezmete, tak ten útok na, ten, na to kyjevské sídlo SBU, kde zase ten kinžál trefil velmi přesně tu budovu a totálně ji rozsypal, otázka zní, kdo tam všechno byl v ten moment, tak to přesně odpovídá tomu, co bylo řečeno. A tady je jedna zajímavá věc, u nás se pořád píše, Rusové zuří, Rusové vyhrožují, já to vidím jinak. Rusové nezuří, ale konstatují a nevyhrožují, ale říkají, jak to bude. Když, říkají, když uděláte tohle, my uděláme tohle. A tady, a to se potom ještě k tomu dostaneme, k tomu Macronovi určitě, o tom budeme ještě. Budeme. Takže asi tak, já jsem se to pokusil zhrnout. Doufám, že to bylo srozumitelné trošku. Ano, bylo velmi. Děkuji moc i za naše posluchače. A tomu Macronovi. Macron, já vím, že Macron má kontingent NATO, svý vojáky francouzský v Moldavsku, což je kousek, ale víte, co mě zarazilo? Jak on řekl, že tam pošle pěší armádu do Oděsy. No tím prostě v podstatě řekl, že poslouchá jak hodinky, protože vedle Oděsy mají Američani budujou tu válečnou základnu námořní, to Očakovo, a protože na Oděse, to je etnicky ruské město většinou, tam při málo Ukrajinců, tam jsou etničtí Rusové, tak tam je velmi silná partizánská činnost. Takže já se ptám, pane Štefec, kdyby tam skutečně napochodovala novodobá Grand Armée, malého vůdce. Mini Grand Army. Ano, ano. Grand Army, takhle bych to řekl. Tak nebylo by to v podstatě vyhlášení války, nevyhlášení, ale akt války proti Francie, proti Ruské federaci, a nemohla by následovat odveta do Francie? No, takhle bych to neviděl. Víte, co je zajímavé? A to platí. Pokud vstoupí jakýkoliv kontingent, oficiální kontingent vojsk na půdu Ukrajiny za současné situace, bez ohledu na to, jestli bude nebo nebude pozván ukrajinskou vládou, je to akt agrese vůči Ukrajině. Je to vlastně, tam vstoupí okupační jednotky francouzské. To, že Francie pošle svoje vojáky oficiálně na Ukrajinu, kde probíhají vojenské operace, a ti vojáci budou zničeni na území Ukrajiny, tak si musíte uvědomit jednu věc. Ukrajina není vojenským spojencem Severoatlantické aliance. Ano. Mají podepsané dvoustranné dohody s Českou republikou, mimo jiné také s Francií, s Británií o vzájemné pomoci, ale ta vzájemná pomoc se netýká vojenské pomoci. Týká se pomoci finanční, zbrojní a tak dále. Pokud tam pošle Francie svoje vojáky, tito vojáci jsou automaticky považovaní za okupační jednotky, které jsou na území Ukrajiny, to je první věc. A druhá věc, nemají status normální armády řádný. Je to čistě problém Francouzů, pokud tam ty vojáky pošle, a je to čistě problém Rusů, takhle, je to problém Francouzů, pokud se Rusové rozhodnou ty jednotky vojensky zlikvidovat. A oni by to udělali. Protože tam nejde o to, že by oni jsou na území cizího státu, kde nemají de facto co dělat. Takže pokud budou se motat tam, kde nemají co dělat, to znamená poblíž zařízení vlastně kritické infrastruktury třeba v tom přístavu nebo něco podobného, tak se stávají regulérním cílem. Není to napadení země. Severoatlantická smlouva říká, že hovoří o napadení státu. Na území Ukrajiny, když budou francouzské jednotky, nejsou na území Francie. Francie nebude napadena z tohoto pohledu. To znamená, není to válečný akt vůči Francii. Ne, takže likvidace francouzské... Francie vůči Rusku, takhle. Takhle. Není to, pokud Rusové zlikvidují francouzský vojáky ano. Ukrajiny, není to válečný akt proti vůči Francii. Ano. Jako zemi, jako státu. Ano, je to likvidace okupačních vojsk, které jsou dočasně rozmístěných na území Ukrajiny. Cizích okupačních vojsk. A z tohohle pohledu
Samozřejmě je to otázka výkladu, ale Rusové to vykládají takhle. A je fakt, že můj pohled z hlediska znalosti mezinárodního práva, které mám, a válečného práva, je úplně stejný. To znamená, pokud můžou tam, kdyby tam poslalo 10, kdyby tam vstoupila celá ta koalice těch ochotných, která byla uzavřená v tom Talinu nebo kde, že by to bylo minulý rok, kdyby tam celá tato koalice vstoupila a Rusové zlikvidovali všechny vojáky, kteří tam budou, včetně jaderných úderů, kdyby použili. Ale to už je jiná věc zase. Jaderný úder to je další věc, ale kdyby tady ty kontingenty Rusové zlikvidovali, tak nikdo nemůže říct popel, není to oficiální útok na země NATO. Ty armády tam prostě nemají co dělat. Není to jejich věc. To je pravda. Já se ale obávám, že v podstatě by to bylo válčení, fakticky by to bylo válčení Francouzů proti Rusům, to znamená jednoho jaderného státu proti druhému jadernému státu. A ten, kdo by prohrával, tady to je celkem jasné, tak se obávám, aby opravdu nesáhl na ten červený puntík. Na ten červený puntík. Kolik myslíte, že můžou Francouzi poslat vojáků na Ukrajinu v současné době? Nemám ponětí, ale moc toho nebude. Oni nemají moc velikou armádu. 7 až 8 tisíc, možná 10 tisíc nasazením života. To znamená, oni tam můžou poslat v podstatě pěší vojsko, to je pravda, s nějakou základní technikou, ale nejsou schopni tam poslat prostě armádu, kterou by přepravovali přes půl území Evropy a tam ji někde vysadili na Ukrajině, sformovali a připravili k útoku. Tohle už by opravdu byl akt napadení Ruska ze strany Francie. Vyřídilo by se to pravděpodobně na území Ukrajiny za pomoci jaderných zbraní. Nepředpokládám, že by francouzská vláda byla tak debilní, protože oni stejně dělají jenom to, co jim řeknou Američani. Ano. Tohle je aktivita americká, jo? Protože Britové v tom nejedou, protože Francouzi se s Britama nesnáší. Takže tohle je aktivita americká, která má konkrétní, zase je to určitá část americké administrativy, která tlačí na Francouze, aby tady tyhle ty kraviny dělali. Z jednoho prostého důvodu chtějí tlačit na republikánský senát, aby povolili, aby uvolnili prachy. A říkají jim, hele, když neuvolníte prachy, tak tam prostě my tam naderigujeme ty Francouze a oni tam budou prostě držet tu frontu a bude tam průšvih, protože Rusové je budou likvidovat a hrozí tady ta válka, o který se všichni hrozně bojíte. Vtip je v tom, že Američani se nebojí války v Evropě, ani jaderný. Oni jsou za oceánem. Ano. Ale bojí se, aby se ta válka nerozšířila k ním. Takže tady si hraje i určitá část té americké administrativy, si hraje s ohněm. A je to přesně ta parta, která Nulandovou vyzvedla do té pozice, ve které v současné době je. Takže uvidíme, jak se to vyvine, ale vypadá to opravdu zajímavě v současné době. No jo, jenomže já jsem se taky doslechl nebo dočetl, co prohlásil Medvěděv, že v případě, že by Američani tam se aktivně zúčastnili, to znamená třeba tím, že by podpořili Francouze nějakýma svýma dobrovolníkama, tak jenom tak jako mimochodem řekl, že mají nové ty rakety s tím jaderným pohonem, já nevím, jestli se to jmenuje Avantgarde, který lítají rychlostí takovou, že když se vystřelejí tady od někud z Ruské federace, tak za 13 minut jsou nad Spojenými státy. Nemyslíte si, pane Štefec, že ti Rusové, když už by měli jít do v podstatě zničující války, že by se brali nějaký ohled na americké lidi a na americké občany? No, takhle ono, problém jako odstartovat válku strategickými zbraněmi, tak to je problém. Ono, když, jak bych to řekl, když máte takovou tu jakoby válku ještě, která se dá udržet v nějakých mezích, I ani taktická jaderná válka není zničující pro lidstvo, když samozřejmě to je to problém, jo. Ale není to zničující.
Zatímco strategická jaderná válka v momentě, kdy se otevřou sila strategických raket, no. A vy si uvědomíte, jej, nějak nám to vypadlo. Něco mi tam vlezlo. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jo, dobrý. Takže když k něčemu takovému dojde, tak to už je opravdu konečná. Já a to si Američani nepřejou. No tak on už to říkal Biden několikrát, že problém Ukrajiny a Ruska není problémem Spojených států. Problémem Spojených států je Čína a Tchaj-wan. No jistě. Tam, že se oni budou to. A to je další téma. Já jsem se taky dočetl, že jakmile říkali Američani, nějaký generálík, jakmile tam bude jeden čínský voják na Tchaj-wanu, takže to je agrese proti Spojeným státům, že tam okamžitě zasáhnou. Ale já jsem se někde dočetl, že na tom Tchaj-wanu veselé fungují všechny čínské firmy, mají tam spoustu zaměstnanců a ti Tchaj-wanci, ty obyčejní Tchaj-wanci proti Číně nemají vůbec nic a berou to, jako že jsou součástí té kontinentální Číny, že tam je jenom taková skupina lidí, jako jsou u nás sluníčkáři, a potom ten globální mocnosti tam dosazují ty své představitele, tak jako dosazují třeba Čaputovou nebo Petra Pavla. Tak myslíte si, že ten Tchaj-wan by si to sám nevyřídil, nebo že by tam kvůli tomu mohlo vzniknout nějaký konflikt? No, Tchaj-wan je čínská Ukrajina, na rovinu. A tam dochází k úplně tomu samému, co došlo na Ukrajině, to znamená nacionalizace, mladá generace je vychovávána k odporu v Číně, k lásce ke Spojeným státům jako hlavnímu garantovi ochrany, k nacionalismu tajvanskému a podobně. Takže problém je v tom, že těch lidí, kteří vnímají tu příslušnost k Číně, ubývá velmi rychle. Jako ubývalo lidí, kteří říkali, hele, co blbnete, Rusové, teď to jsou bratři a tohle, velmi rychle byli zlikvidovaní, ano, byli, vlastně bylo jim zabráněno se vyjadřovat a podobně. A na tom Tchaj-wanu probíhá stejný proces. On probíhá i u nás. Ano. Jo? Takže já bych zas nebyl takovej pozitivní, když si to vezmete dneska, značná část české společnosti je velmi silně proti rusky naladěná. Na základě vzdělávání, informací, informačních bublin, ve kterých žijí a podobně. Máte pravdu. Takže takhle to funguje prostě. A je to hybridní válka vedená proti obyvatelům Evropy a případně i toho Tchaj-wanu v případě té Číny. A Čína, vlastně Tchaj-wan, má sloužit jako zástupný problém pro válku s Čínou, jo, protože Američani počítají s tím, že ta hlavní válka vysilující pro Čínu by se vedla kolem Tchaj-wanu, pokud možno silami Tchaj-wanu, Vietnamu, Filipín a Japonska. Podobně jako se počítá s tím, že by se válka v Evropě vedla všemi možnými silami, kromě britských a amerických. Jo? Takže takhle nějak to funguje kolem Tchaj-wanu, zjednodušeně řečeno, řeknu to asi takhle. To vysvětlení je velmi nepřesné, ale já si myslím, že pro takové to naznačení toho, jak ta situace vypadá, postačuje. Teďka další téma. Nějak nám u nás v tisku umlkla válka Izraele proti Palestincům na té Gaze. Akorát jsem se dočetl, že z toho nejsou vůbec nadšení Američani. Tak máte nějaké informace, jak to tam vůbec probíhá? No, válčí se tam a eskaluje to. Jo, tam vlastně v podstatě to přešlo už prakticky do válečného konfliktu s Libanonem, jestli se nepletu, téměř prakticky, respektive s Hizbalahem, který působí na území Libanonu. Libanonská vláda zatím do toho příliš nezasahuje, ale jako
postavila se, samozřejmě zastává tvrdě proti izraelský postoje. A já jsem dneska četl dvě věci tady, které se toho velmi úzce týkají. Za prvé, byla přijata rezoluce Rady OSN, která žádá, aby Izrael okamžitě ukončil operace vojenské, žádá, aby okamžitou výměnu zajaců a rukojmích z obou stran a žádá uzavření mírové dohody. Američané poprvé historicky nestáli za Izraelem, ale zdrželi se hlasování. Tak to je teda velmi vážné, ano. To je bomba, první věc. A ukazuje to na jednu, to já se k tomu teda ještě vrátím. A ta druhá se týkala vlastně takového toho, čekejte, co to je, to tam bylo, vlastně podpory Palestiny, těžké podpory Palestinců a hlavně se tam psalo o tom, že Izrael se mstí a mstí se velmi krutě za ten útok, a že takhle mstít ošklivě by se neměl. Jo? Ale obě ty věci mají samozřejmě svoje pozadí. Co se týká, jak jsme na tom časově, co se týká věcí. Když to nestihnete, tak budeme pokračovat po přestávce. Co se týká hlasování na tom valném zhromáždění. Pardon, to byla bezpečnostní rada. Nebo rada bezpečnosti. A co se týká toho hlasování, ukazuje to jednoznačně na jednu věc. Izrael, stejně jako Ukrajina, přestal poslouchat Spojený státy. Izraelci mají svůj cíl, který je zcela jednoznačný, a postavili se Spojeným státům, které se snaží ukázat arabským státům, že mají Izrael pod kontrolou a že jsou zpátky jako absolutní hegemon na Středním východě. To je první věc. A druhá věc, je potřeba pochopit jedno. Izrael se nemstí. Izrael se rozhodl definitivně ukončit tu x let trvající válku, ke které tam dochází, vlastně už od toho roku 45, ukončit definitivně a zbavit se Hamásu, jako organizace, která v podstatě se vypracovala na já bych to nazval jako vojenská pěst radikálních islamistů v Gaze a tam vlastně na tom území Palestiny, to znamená včetně Jordánska, ale i toho Libanonu a tak dále. Protože málo kdo si uvědomuje, že že největší část území Gazy je v Jordánsku, území Gazy, území Palestiny. Palestiny. Takže Gaza je jenom nepatrná část Palestiny, jako takové. I vlastně na území Izraele byla menší část než v tom Jordánsku. Takže Izraelci se rozhodli to vyřešit definitivně. A oni říkají, nebude tady mír, dokud tady bude Hizballáh. Jsme ochotní žít v míru s těmi Araby, konec konců leta jsme s nima v míru žili. Po tom, co vyhráli vlastně v tom 48. 9., kdy vlastně zvítězili, tak žili leta v míru. Ale zase se to zvrhlo a zase se tam objevila ta staletá řevnivost. Arabské jaro. Nebude tady klid, dokud tady budou působit radikální islámské organizace a budou podporovány ze strany západu. To znamená z Evropské unie především. Protože Spojené státy podporují Izrael, Evropská unie podporuje Palestinu. Ano. A že to je taková velmi schizofrenní situace. A oni říkají, tohle chceme zastavit a chceme zabránit tomu, aby to pokračovalo. A já tomu rozumím velmi dobře. Vím, že u spousty lidí si s tím dělám zlou krev, ale říkám, že tohle je předobraz nutného řešení situace, ke které dojde i v Evropě. Pokud budeme chtít Francie, Belgie a další státy, kde fungují obrovské no-go zóny, což je Gaza, jak když ji vyšije, a dokonce je financovaná taky z Evropské unie, to znamená, ty státy si to platí, tak do té doby nebude klid a bude
islám bude stále drzejší a stále rozlezlejší a bude nás zahánět do kouta a pokud se nebudeme bránit, tak jsme jako kulturní okruh skončili. Skončili, přesně tak. Izraelci říkají, tohle nechceme a vám radíme, udělejte to jako my. Není problém žít v míru společně, ale je problém nechat se mlátit přes hlavu klackem. A ještě z toho dělat přednost. A za to a ještě jim posílá dávat na ten klacek peníze. Sociální dávky a omlouvat všechno a podobně. Takže tak. V první řadě by se mělo, máme už konec první hodiny, v první řadě by se, pane Štefec, mělo zastavit ten neustálý příliv. Teď ten příliv jde jednoduše zastavit, velmi lehce. Tomu se můžeme vrátit po přestávce. Přesně, a pak mám ještě jedno téma, kam bych se chtěl, a to je česká pomoc Ukrajině, další zvednutí peněz ze státního rozpočtu na náboje 132, 155 mm. Takže to všechno až po přestávce, takže pane Štefec, ve čtvrt na 9 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Ano, naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Pravděpodobně ano. Tak ještě jednou, pane Štefec, dobrý večer. Dobrý večer. Tak a my bychom se vrátili k další věci. Já jsem se dneska dočetl, že česká vláda opět schválila zvýšení peněz na nákup munice, dělostřelecké munice pro Ukrajinu. A zajímavé je, neoznámilo teda částku, my jsme tak zadlužení a zase si na to se budeme půjčovat, ale víte, co je zajímavé? Zatímco i Spojené státy vyzývají Izrael a Palestince, aby uzavřeli příměří a začali jednat, tak nikde od nikud, kromě nás, chci míru, tento požadavek nezaznívá i na Ukrajinu. No. Proč? Já už jsem o tom mluvil. Tady vlastně se střetávají dva základní zájmy. Ten první zájem je britský, ten druhý je zájem Spojených států. A ačkoliv se ozývají takové ty hlasy i jiných politiků, protože konec konců i německý kancléř se vyjádřil ve smyslu, že by asi nebylo úplně od věci jednat, jo, s Ruskem o Ukrajině a nebyl sám. I Italové se vyjádřili podobně v tomto smyslu a konec konců i Španělé, tak zatím to jsou takové ty hlasy volajících na poušti. Ano, ano. Protože ta válka zatím vyhovuje. Plní svoje cíle. Zabíjí Rusy, teoreticky oslabuje Rusko, ale dobře, oslabuje hlavně Evropskou unii, konkurence ekonomická a tak dále. Likviduje vojenské schopnosti Evropské unie, čímž otvírá cestu závislosti na americké armádě, otvírá cestu k nákupům americké výzbroje. Funguje to, takže není důvod volat po nějakých změnách. Kromě tedy toho, že Američané mají problém, hlavně tedy ta konkrétní část, která volí demokraty, tak má problém s tím, respektive připravuje volby za demokraty, má problém s potenciálním neúspěchem jejich kandidáta, takzvaného děda samochodnovo, jak říkají Rusi, děd samochodný, tak tam by mohlo dojít k tomu, že tohle bude jedna z věcí, kterému definitivně, nebo tomu křídlu definitivně zlomí vás, se vlastně nepovede nějakým způsobem vykázat buď úspěšnou mírovou iniciativu, nebo vítězství ve válce. A to vítězství ve válce se čím dál tím více vzdaluje, takže by bylo dobré ukázat úspěšnou mírovou iniciativu. Na rozdíl tedy od našich, kteří tvrdí, že musíme podporovat Ukrajinu až do jejich vítězného konce, ale... Pozor, naši tvrdí, zejména minister pro evropské záležitosti, ten tvrdí, že ji budeme podporovat do posledního dechu. Ano, ano. To znamená, i kdybychom všichni měli zdechnout. Ano, a říkal to generál Pavel ve Francii tehdy, že Česká republika bude podporovat
nákupem těch zbraní Ukrajinu do posledního haléře. No, takže jim je úplně jedno, jak my lidi tady budeme žít. Jestli budeme chcípat, to je jedna věc, anebo jestli prostě nebude se strčit do pusy, to je druhá věc, je jim to jedno. A my na to koukáme jako občané, celkem v klidu a je nám to taky jedno. Taky jsem četl, pane Štefec, vyjádření Zelenského, který tvrdil, že je potřeba, aby dostala Ukrajina pomoc nejenom materiální, ale i lidskou, protože mu prý chybí na frontě 500 000 vojáků. Ale to je čistě jeho problém. To není problém ani NATO, ani Evropské unie. No, on chce, abychom tam posílali. Já vím, on chce, aby jsme tam šli válčit za ně, ale my tam válčit nebudeme. On si zvykl, to vedení ukrajinské si zvyklo, že jsou mistři světa. Tady je, problém je v tom, že bohužel dneska může nastat situace, kdy po pádu ukrajinského režimu, který může nastat velmi rychle, tam může dojít k rychlému zroucení toho režimu, protože on přestane být pohodlný. Může přestat být pohodlný jak Američanům, tak Britům. A v ten moment Zelenský skončil. Ano, ano. A vlastně tím pádem se zhroutí, mezi námi dojde v půlce května, dojde k vypršení mandátu Zelenského. Viditelně nové volby nechystá, ale Rusové jasně řekli, že v momentě, kdy Zelenský skončí ve funkci, tak nemají partnera na Ukrajině. Absolutně pro nic. Tím to pro ně hasne. Jo, protože Zelenský je ilegál v ten moment. A on je ilegál z hlediska jiných států. Oni to vlastně, dneska to už říkají i Američani, jim se taky nelíbí, že ten Zelenský skrohnul ty volby. Jo? Protože by se mohlo ukázat, že by nevyhrál. No, on tam má velkého konkurenta, proto ho odvolal, to je ten Zalužný. Ale tam nejde ani o konkurenta, ale jde o to, že pokud by vyloženě nekandidoval sám, je úplně jedno, kdo by byl protikandidát. Protože jak je vidět, národ si klidně postaví do čela šaška. No ano, ano. Je to vidět jenom na Ukrajinci. Takže kdyby se proti němu postavil téměř kdokoliv, tak by se mohlo ukázat, že ten téměř kdokoliv by vyhrál. A že ten Zelenský má tu podporu mezi lidma skutečně minimální. No ano, přesně tak. Já jsem měl mail od jednoho našeho posluchače, který se bavil s nějakou, nebo posluchačky, která se bavila s jednou Ukrajinkou, ta je zaměstnaná u nás, je to jedna z těch, kteří utekli z té Ukrajiny, i když z oblasti, kde nebyla válka, to je jedno. A ta se jí ptala na to, jak mají rádi Zelenského a ta Ukrajinka jí řekla, Zelenského máte rádi vy, ne my. Já si myslím, že to je vypovídající. Já si myslím, že to je velmi podobné, teda ta situace odpovídá ty realitě. Jo, takže, jak to tady ona popsala, to je přesně ono. Máte ho rádi vy, ne my. A my, jako vy, mu tam posíláme peníze, zháníme mu zbraně, jsme ochotní do posledního dechu bojovat za Ukrajinu a dát poslední peníze, které máme urvat krajíc chleba od huby našim dětem, aby Ukrajina mohla prostě zabíjet ty Rusy. Že jiná věc tam není. Já si totiž nedovedu dost dobře představit, za co se dneska na Ukrajině bojuje jiného. Tady se říká, že ukrajinský národ se postavil. Jaký ukrajinský národ? Rusové, Rusíni, Volyňský Češi, Poláci, Maďaři, tohle všechno tam žije. Kdo jsou to roduvěrní Ukrajinci? Záporoští kozáci? Ne, ty se tak necítí. To je Halič a možná Volyň. Jo? To je Ukrajina, to jsou Ukrajinci. Ta prozápadní parta. Ten zbytek, jaký ukrajinský národ? A Ukrajina, nedělitelnost území Ukrajiny. Když ta Ukrajina je rozdělená jazykově na minimálně, abych nekecal, 4 regiony. Jo? Takže i tohle je obrovský problém, který tady je. Čili ono dneska, dobře, do jisté míry dokážu pochopit, že se to tady srovnává třeba s okupací pohraničních území nebo s opuštěním pohraničních území tehdejšího Československa předválečného na základě vlastně té smlouvy, která vedla
že jo, víceméně k odtržení pohraničních území a ve svých důsledcích potom i k obsazení Československa ke druhé světové válce. Ale ta situace tady je přeci jen poněkud odlišná. Ne? A to si málo kdo uvědomuje. Tak půjdeme na dotazy, je tady hodně. Dobrý večer, dnes jsem opět četl zahraniční tisk a tam psali, že Ukrajinci spolu CIA dali na ukrajinské velvyslanectví inzerát na tenhle teror s e-mailem, telefonem a odměnou. Mělo to být namířeno pro chudé, co si chtěli vydělat peníze. Údajně se měli vycvičit v Turecku. Jak jsem četla, tak prodávám. Hezký večer, píše se Silvie Sůstí. Tak ta informace o té turecké stopě tam zcela jednoznačně je a ani Turci to nepopřeli. Mm-hmm. I když říkají, že tam vlastně... Tam je jedna zajímavá věc. Když Putin mluvil o tom, útoku, on měl už dva projevy na tohle téma. Já jsem to sledoval na Hindustan Times a tam to bylo teda v plném znění, ještě v anglickém překladu taky. Mm-hmm. On tam řekl jednu zajímavou věc, že on hovořil o tom, že v přípravě toho vlastního provedení té akce, že tam vlastně figurují dvě země NATO, a to jedno je Turecko. Druhou zemi NATO, teď nemluvil o té organizaci jako takový, protože tam se víceméně předpokládá, že to byla britský zpravodajské služby. Ale tam se skutečně mluví ještě o jedné zemi NATO. A zajímalo by mě, která země to je. To nevím. No. Takhle, abych se teda vrátil, to jenom jsem tam k tomu připodotkl, že opravdu tady v tomhle smyslu je řečeno, že skutečně v tom Turecku to bylo. Na tom Hindustan Times tam taky bylo skutečně, byly tam i ty fotografie toho inzerátu. Takže tohle je pravda. Pravděpodobně. Protože tam ta fotografie tam byla. Ona údajně už to bylo stažené, ale zachovalo se to na sociálních sítích. Ne. Takže oni to tam uveřejnili, ten inzerát, který tam byl. A byl skutečně na stránkách ukrajinské ambasády zveřejně. No on i ten člověk, který v současné době dělá právě v tom Tadžikistánu velvyslance, to je velmi zajímavá věc, a může to mít souvislost ještě s úplně jinou věcí, daleko globálnější, je bývalý zpravodajec, teď si nevybavuju to jméno, ale je to člověk, který vlastně udělal hodně dobré služby, velmi úzce spolupracoval s paní Nulandovou, takže i tady může být to souvislost víceméně zřejmá. Asi takhle. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer. Pane, prosím vás, proč už nevysíláte na YouTube? Protože nás zarazili. Aha, no a kde vás najdu? Na našich stránkách svobodneradio.com. Aha, děkuju, jo. Prosím. Protože dneska tam má být ten pán, jako jo, a... Je tady pan Štefec? Vždycky to dáváte, až na druhý den to najdu. Ne. Ten YouTube nás zarazil, máme nějakého zarachaja na nějaký čas, nevím proč. Jo, takže já to říkám už kolikrát, na našich stránkách www.svobodneradio.com tam kliknete a normálně to jede. Aha, dobře, jo, děkuju moc, naschledanou. Tak tady mám další dotaz. Dobrý večer, když je řeč o historicky ruských územích, tak jediné, co bylo anektováno, je Kosovo, které neuznalo spoustu států. Například nemohli to uznat Španělé, neboť by pak museli uznat Katalánsko. Dotaz zní, co na tom, že to váleční štváči jako jestřáby z USA a zatracení anglosasové, kteří rádi bojují cizíma rukama, neuznávají. Má to snad na faktu, že se Krym a Novorosie vrací domů na základě referenda? Musím dodat, co není nic nového pod sluncem, že Krym se od Ukrajiny otrhl podle platné ústavy zdraví Jiří Oborný, SPD Třebíč. To jsme tady říkali. Takže jestli chcete něco dodat. To jsme tady o tom mluvili, že vlastně to referendum na Krymu bylo v souladu s ústavou. Ano.
A z právního hlediska uznání nebo neuznání ze strany západních zemí na tom nic nemění. Přesně tak a navíc, já už jsem to tady také říkal, že ty referenda proběhly na Krymu dvě. První referendum podle ústavy, protože Krym měl status přesně. autonomie i v Sovětském svazu, první referendum proběhlo, když se rozpadl Sovětský svaz, kde to bylo ve 92. roce a tam se Krym přihlásil k Ukrajině. Ale právě teďka podle stejné ústavy, stejně platné ústavy, když vidět, jak to Ukrajina vede, tak v tom referendu, a bylo tam asi 87% lidí pro zase návrat do Ruské federace. Takže podle mě, pane Štefec, to je naprosto legální a že se furt tady mluví o anexi, tak to je úmysl. To je to, co jsem říkal, vlastně my jako Západ, samozřejmě a hegemon Spojené státy, hegemon Západu, se snažíme nahradit zákony platné mezinárodní právo, jakýmsi zvykovým právem na základě nějakých našich vlastních představ, jak by to mělo fungovat. A přesně tohle je ten příklad. Kosovo je v pořádku. Tam je potřeba udělat americkou základnu, tam je to v pořádku. Ano. Nikdo se nikoho neptal, hotovo. Ne. Ale jelikož se to týká Ruska, Krym není v pořádku. Bez ohledu na to, že tam to je, že Kosovo je v rozporu s mezinárodními pravidly, s mezinárodními smlouvami a podobně, s chartou OSN, že Krym je v souladu s chartou OSN a je v souladu s mezinárodním právem. Tam to prostě neuznáme. A teď hodně naznačil právě ten soud, nejvyšší soud vlastně OSN, nejvyšší soudní dvůr OSN, vysoký soudní dvůr OSN, který se odmítl touto otázkou zabývat. Když Ukrajina, když se tam soudila ta Ukrajina, že jo, ta odmítl reparace pro Ukrajinu a odmítl se zabývat problémem Krymu, což hodně naznačuje. Navíc OSN na žádost Ukrajiny nepřistoupilo na to, aby označilo Rusko jako agresora. Nikoliv OSN, ale právě ten nejvyšší soudní dvůr. Nejvyšší soudní dvůr, tak to byl nejvyšší soudní dvůr. No, což je nejvyšší autorita v rámci OSN. Ano. Jdeme dál. Hezký večer, pánové. Četla jsem, že při vzniku konfliktu s NATO by Rusko taktickou jadernou zbraní přednostně zasáhlo Semtín, který je jediným velkým výrobcem nitrocelulózy v Evropě. Co si o tom myslíte? Děkuji za zajímavý pořad, ptá se Jana z Pardubic. No, já možná trošku přeceňujeme svůj význam, ale je fakt, že v Evropě jsou v současné době jenom dva velcí výrobci tady těch střelivin a to je, Ježíško, to je v Itálii a teď si nespomenu ten název, té zbrojovky a pak je to tedy tady ta naše semtínská zbrojovka. Ale proč tam plýtvat jadernými náložemi? Tam jsou obrovské sklady střelivin a trhavin. Stačilo by to trefit i na jadernou raketou. Ostatně jsou pamětníci výbuchu tady v této fabrice, několika výbuchů, včetně toho v 80. letech, kdy tam vzbuchlo 13 tun jako kazového prachu určeného k likvidaci pro náplně proti vlastně raketometných střel. Já si na ten výbuch pamatuju, ano. Myslím, že střílet je použít jadernou zbraň na Semtín je plýtvání. Jaderné zbraně jsou drahé. Jsou drahé, ano, ano, ano. Kdo viděl film, no teď mě to vypadlo, Oppenheimer, tak ten jistě si uvědomuje, jak obrovskou cenu mají ty jaderné nálože plutoniové, takže si dovede dobře představit, kdo by plýtval na Semtín. Když tam těch trhavin je tam dostatek. Jinak já jsem taky četl, že to sídlo toho ukrajinského, já nevím, SBU, nebo jak se to jmenuje, takže to byl Kinžál. Že to bylo zasažený tou střelou Kinžál. Ano.
Já jsem to říkal. Oni mají navíc, co říkáte, pane Štefec, tomu, že Ukrajina vyhrožuje, že zahltí Rusko drony. Teďka chtějí a naši tam posílají peníze a posílají tam drony, aby tu válku ještě prodloužili, tak je proti těm masivním útokům dronů nějaká, jsou to sebevražné drony, tak je proti tomu nějaká vůbec obrana? Samozřejmě. Obě ty strany si ty drony, hodně ty těch dronů likvidují. Je fakt, že jako Ukrajinci je používají hodně sofistikovaně a byli v tom jako od samého začátku hodně v převaze. Rusové se pak velmi rychle ale přizpůsobili a dneska se běžně používají rušicí systémy, identifikační systémy. S těmi drony jsou čím dál větší problémy s tím jejich použití. No, vlastně tady v tom prostředí velmi intenzivního rušení. Problém je v tom, že když rušíte ty drony vlastně plošně a hromadně rušíte drony protivníka, zároveň rušíte i ty svoje, protože ty samozřejmě mají také problémy potom se orientovat v tom prostoru a čase a terénu a tak dále a předávat informace. Ale je fakt, že zatímco Ukrajinci mají převahu v těch dronech, respektive, ono už to je dneska bych řekl téměř vyrovnané, v těch dronech, takových těch adaptacích těch civilních dronů, klasických, DJI a podobně, tak vlastně na ty vojenské, když se na to přidělávaly ty granáty a dneska se na to přidělávají hlavice protitankových střel a podobně, tak samozřejmě vtip je v tom, že ačkoliv tam Spojené státy a Německo a další země vyvezly spoustu těch dronů, takových těch switchable a podobně, což jsou ty takzvané potulující se drony, jak se tomu říká, kdy vlastně ten dron vypustíte na přední okraj, kde víte, že je nepřítel a ten dron má dosah třeba 50, 60 nebo 70, dneska už i kilometrů. A on vlastně, ten operátor sleduje ten terén a v momentě, kdy tam uvidí nějaké to vozidlo, tak ten dron na něj navede. A Rusové v tomhle směru mají fakt významný předstih, protože ty jejich drony, teď si na to nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, Lancet. Ty Lancety jsou velmi povedená konstrukce a dělají obrovské problémy Ukrajincům se zničením techniky. Mají dokonce na kontě, mám pocit, dokonce i jeden z těch čtyř Abramsů, které tam byly zlikvidované, mají na kontě polovičku Leopardů. Takže se ukazuje jako velice účinné. Navíc Rusové dneska ty drony programují, začali je programovat, aby mohli působit zcela autonomně jako roje. Tyhle ty drony. Oni s tím dokonce zničili jednu SU-25 Ukrajincům na letišti, které bylo vzdáleno asi 60 kilometrů od bojiště. To jsem ani nevěděl, nebo jsem si to nedočetl nikde. No, oni právě tam nasadili ty trojky Lancet 3, které mají dosah až 70 kilometrů a mají asi 5-kilovou hlavici, což už je poměrně dost trháviny. No a oni vlastně tímhletím, tím, že zatímco ty malý drony útočí většinou na lidi, ale samozřejmě příležitostně i na tu techniku a ničejí, tak tyhle drony jsou a priori určené pro útoky na tu techniku a právě tady tyhle ty systémy Lancet se ukázaly jako nesmírně účinné a dělají těm Ukrajincům obrovské problémy. A právě to, že oni teď začali nasazovat jako roje, kdy ty drony letí pod jednotným řízením a vlastně oni tvrdí, nevím, jak jsou na tom reálu, ale tvrdí, že tam vlastně ty drony jsou vybaveny umělou inteligencí, takže vlastně vůbec nevyžadují v té konečné fázi letu navádění operátora. Jo, že si to dělají sami. Že si ten cíl poznají, identifikují ho a vlastně ten roj napadá několik těch cílů, aby tam nedocházelo ke zdvojení a podobně. Mám tady velmi zajímavou otázku. Zdravím, pane Štefec, můžete objasnit, proč vás chtěli dostat do Lochu a způsob, jakým to naplánovali? Ptá se Marek od Pardubek. A PS, ostatně si myslím, že z EU a NATO je potřeba co nejdříve vystoupit a EU euro nebrat.
No, to měli naplánovaný velice dobře. Strčili mě do auta pistoli policie České republiky. Kdy? Na pokyn nebo po dohodě s vojenským zpravodajstvím. Kdy to bylo? A to bylo v roce 2010 a snažili se mě dostat do lochu za nedovolený ozbrojování. Ale nevím, který pitomec s odpuštěním tady to plánoval, ale nezjistili si, že já mám zbroják, takže to nemohli z toho udělat trestný čin. Yeah. Bylo to specifikované jako přestupek. Nakonec se to po mnoha peripetích se to dostalo až na Městský úřad Praha 6, kde to dostala jedna nebohá paní k vyřízení a ta napsala do policie zpátky, aby to laskavě odložila nebo s tím něco udělala, že ona nemá prostředky ani rozhod, ani informace k tomu, jak to uzavřít. No. Takže prošlo, došlo tam k vyšetřování ze strany GIBSu, což je Generální inspekce ozbrojených sborů, bezpečnostních sborů, a tam mám asi 10-stránkový elaborát, který končí tím, že bohužel se dopracovali k pracovníkům vojenského zpravodajství a dále už se nemohli dostat. Hmm. Takže vyšetřili, kdo to byl, policie, kdo tam, jaký tam byli policisti, kdo tam pravděpodobně podstrčil, když to bylo velmi opatrně řečeno, kdo tam podstrčil tu pistoli z těch policistů, který v té době, když se to dovyšetřovalo, tak už nesloužil u policie. Zjistilo se, která agentura najatá v Brně mě sledovala, fotografovala 3 dny předtím, před touhle akcí a podávala informace. Já sám jsem měl fotografie, taky z těch sledovaček jsem to fotil. A vlastně ten důvod byl zabránit tomu, abych získal kontrolu nad vojenskými zakázkami, protože bylo naprosto jasné, že stejně jako v prvním případě, když jsem stavěl Národní úřad pro vyzbrojování, tak první, po čem bych šel, byla korupce. Takže takhle se mě snažili dostat do lovu. A je tam jedna zajímavost. Ten policista, který mě tvrdil, že mě teď zatknou a odvezou na stanici a tam mě zadrží a půjdu do vazby, tak mě mával pod nosem podepsaným příkazem zadržení, což bylo fascinující, protože jak mohli vědět, že tam vůbec budu, že mě budou kontrolovat auto, ve kterém údajně se měl skrývat Aničku, to byla tehdy ta akce, jak se hledala Anička, všichni hledali, takže na základě tady tohohle oni musí uvíct důvod, když mám chtějí prohlídnout auto, tak řekli, že hledají u mě v autě Aničku, přitom mě tam postačili tu pistoli a samozřejmě byli velmi překvapeni, když zjistili, že mám zbroják. Takže ten, kdo to připravoval, byl blbec, protože si nedokázal ani ověřit, to teda byl, že mám důkaz. Je to, jsou to snahy likvidovat já lidi. Já jenom lituju, že jsem si nenafotil ten podepsaný příkaz k zadržení, který tam údajně byl podepsaný i nějaký právník, jako prokurátor nebo někdo takový, já nevím, kdo tohle to nařizuje, tak tam měl být podepsaný a já jsem si to nenafotil. Což byla chyba, protože by to bylo velmi zajímavý i pro ten GIBS. Pravděpodobně i pro orgány činné v trestním řízení, protože já bych podal trestní oznámení. Víte, ono to je, dneska to je všechno, my nejsme právní stát a děláme všechno pro to, abychom nebyli. A dělá se to úplně nesmyslně. Představte si, nám se přišlo usnesení od Nejvyššího správního soudu, Svobodnému rádiu, ne zatím nám třem odsouzeným, tedy mně, Josefu Skálovi a Jiřímu Václavíkovi, to ještě nepřišlo, ale přišlo to už Svobodnému rádiu jako spolku, kteří jsme se také byli odsouzena, dovolávali jsme se. Bylo to zamítnuto samozřejmě, to dovolání, ale my jsme tam měli od prvního soudu podmínku, že musíme zveřejnit na 90 dnů rozsudek. My jsme se odvolali k soudu druhé instance, takže ten rozsudek neplatil. Pak se konalo velmi rychle, ku podivu, velmi rychle se konalo to odvolací řízení. Tam nám sice snížili z 5 let podmínky na 1,5 roku, ale nechali všechno v platnosti a ten rozsudek nabyl platnosti a když se člověk dovolával, tak to nemělo odkladnou účinnost. No. Takže my jsme ten den, co jsme dostali usnesení,
pověsili, náš webmajster pověsil, víte, že je největší sranda, že náš webmajster působí v Saudské Arábii, jo? No to je standard. Oni působí třeba na Madejře a tak dále, kluci, no. No a tak nám to tam pověsili a měli jsme to tam mít 90 dní, my jsme to tam nechali 115 dní. Já jsem říkal, abych to tam nechal furt, je to obžaloba tohohle toho systému. No nicméně potom bylo rozhodnuto, jsem byl přihlasovaný, takže se to po 115 dnech sundalo. A teďka nám v usnesení ten nejvyšší správní soud řekl, že musíme doložit, že jsme to tam měli. Zaprvé nám dal poplatek správní. A jak my můžeme doložit, že jsme tam něco měli, když my jsme to skutečně měli? Jo. Rozumíte, to je systém. Dokažte, že jste to neudělal, anebo že jste to udělal, když to mají dokazovat oni. Teď se tam mohli podívat na ty stránky, bylo to veřejně vyvěšený 115 dnů. O tom žádné záznamy nejsou. Teď mi poslal jeden náš posluchač informaci, že existuje nějaký web, světový web, Otisk, nebo jak se to jmenuje, a tam, že se tyhle ty všechny stránky zobrazují, zůstávají, že se to tam dá najít. Jo, takže, ale proč bych tohle to dělal? Rozumíte, to sami, co chtěli udělat s vámi? To je obyčejná buzerace. Prostě. No, přesně tak. Nehledě na to, že když se dovoláte k nejvyšším soudu, tak platíte pěkný peníze poplatek, jo? No, takže jdeme dál. To je jenom jako, že jste v tom nebyl sám. A teďka čekáme, my tři, kdy nám to dojde. Zase tohleto, že nám to zrušili, teda že nám to nezrušili ten rozsudek, ale potvrdili platnost a to dovolání neplatné, tak kolik nám dají ten správní poplatek, to jsem na to zvědavý. No to teda. Tak, máme tady další. Dobrý večer, pane Števče. Kdo podle vás organizuje, platí, podporuje a komu fakticky patří ty organizace, které nejvíce podporují muslimskou migraci do Evropy? Nějak mi to furt nehraje. Zdravím, Petr S. Zdravíme, Petře. No, to je dost komplikovaná otázka, byť odpověď na ní je poměrně jednoduchá. Existuje něco jako Carnegieho plán, který už existuje skutečně dlouhá léta. Ono to má daleko širší pozadí, jo. Ale tady ten plán jakoby postupného nahrazení obyvatel Evropy, ten existuje dlouhodobě. Ono, tohle není, já jednak neuznávám termíny konspirační teorie, to je blbost. Protože existuje pouze teorie. Vy můžete mít teorii, ale ta nemá s konspiracemi nic společného. Konspirace probíhá v praxi. Jo? Čili když někdo konspiruje a dělá něco tajně a za zády ostatní, ano, tak to je konspirační praxe. Ano, ano, ano. Konspirační teorie, to je blbost, protože nikdo neteoretizuje tak, aby to nikdo jiný nevěděl. Takže existuje teorie, která říká, že za tímto přílivem obyvatel, nebo zatím, co se... Ono to totiž není jenom ten příliv těch muslimů do Evropy, ale je to, souvisí to i se změnou myšlení lidí v Evropě, se systémem výchovy, vytváření lidí, kteří nejsou schopni tomu odporovat a naopak tomu fandí. Ať to jsou různé organizace typu prostě genderově orientovaný, LGBT organizace. Podle všeho to platí několik obřích neziskovek takzvaných z více nadací a fondů, na které jsou napojené národní neziskové organizace, které se v daných státech starají o to, aby tato agenda pronikla do společnosti. Ať už cestou Overtonových oken, postupného otvírání, nebo cestou prostě vynucování tím, že ovládnou například exekutivu, anebo se dostanou do vlády. To byla třeba kompletně svého času, ať už to jsou zelení, role zelených, nebo role pirátů, kteří celoevropsky samozřejmě, kteří přebírali tyto role, kdy se stavěli za vlastně multikulturalismus,
stavěli se za takzvanou politickou korektnost, stavěli se a staví se stále proti tomu, aby se zločinnost jasně pojmenovávala z etnického hlediska a tak dále a tak dále. Takže tohle je konkrétní realizace plánu, který vytvořila skupina opravdu velmi bohatých lidí s obrovským vlivem a snaží se to realizovat v rámci Evropy. Ale nejen v rámci Evropy, ale i v rámci Spojených států. Ano, tam taky. A Spojené a Ruska a tak dále. Mnoha zemí. Ano. Nevím, jestli skutečně je teda cílem mít islamizovanou půlku světa. Respektive celý svět. Ale realita je taková, a to znamená radikálním islámem, že ten islám se radikalizuje. Takže vypadá to tak, že to je víceméně že to je projekt vlastně korporátní, který vytvořili majitelé několika korporací žijící v naprosto paralelním vesmíru, který s náma nemá nic společného. A nyní to vlastně realizují právě prostřednictvím těch fondů, nadací a tak dále a využívají k tomu takzvané neziskové organizace v jednotlivých zemí. Čili je to plán na likvidaci výrazného, na radikální redukci počtu obyvatelstva ve světě, jeho zhloupnutí a zajištění dokonalé poslušnosti. Přesně, tedy zotročení světa. To nazval asi takhle. Tohle je moje teorie, já to nikomu nevnucuju samozřejmě. Ale když sleduju konkrétní kroky a skládám si střípky, tak skutečně existují konspirace, reální konspirace, které to naznačují, které ukazují na tyto konspirace, které to realizují, takhle. Já jsem o tom už taky tady hovořil a jinými slovy jsem říkal to též, a protože já jsem tady měl už kdysi pořad o tom vzniku toho nového světového řádu, o kterém mluvil poprvé při své inauguraci prezident George Bush starší, jo, že je bude podporovat vznik nového světového řádu, New World Order. On to tam jasně v tom projevu řekl. Já se na to pamatuju. Takže, a zase konspirační, oni o nás říkají, že tady my jsme konspirátoři, ale většina těch našich konspiračních teorií se za velmi krátkou dobu ukázala, že byly pravdivé. Takže je takový vtip, jaký je rozdíl mezi konspirační teorií a pravdou? 3 měsíce. Ano, otázka je, že jako já to říkám, neexistuje konspirační teorie. No, neexistuje, já prostě řeknu slovím teorii o tom, proč se konkrétní věc děje. Že tomu říká nějaký dementi konspirační, to je jejich problém. Ano, přesně tak. Ale zásadně je to, já jsem vědec a když řeknu, dobře, mám konkrétní teorii, jo, například, že nás tady pozorují mimozemšťani, což je samozřejmě kravina z mého pohledu asi dost velká, protože neexistují indicie, že něco takového probíhá. Objektivní indicie. Tak dobře, to je teorie. Ano. Teprve v momentě, kdyby to probíhalo a někdo v pozadí se skutečně snažil zakrýt tady ten fakt a zatajovat informace a podobně, tak a skutečně se to prokázalo, řeknu ano, ty lidi konspirovali, jsou to konspirátoři. Ale člověk, který vysloví teorii, není konspirátor. To je člověk, který má teorii, tam může být úplně blbá, ale prostě není to žádná konspirační teorie. Je to prostě teorie o vysvětlující konkrétní jev. A tohle si málo kdo uvědomuje. Lidi neznají terminologii a nerozumí konkrétním pojmům. To jako při vší úctě, samozřejmě. Ne každý zná všechno, ale takhle to funguje v životě. Tak další dotaz. Zdravím do skvělého svobodného rádia. Měl bych několik dotazů. Už před časem tu zaznělo, že na Ukrajině je přítomna francouzská cizinecká legie. Nemohlo by se případné vyslání dalších francouzských vojáků realizovat právě posilováním kontingentu už přítomné legie a kolik legionářů by vlastně Francouzi mohli vyslat? Maximálně. Druhá otázka. Jaká je pravda ohledně tolik opěvovaných systémů Patriot, teď se mi to ztratilo, a jejich schopnosti zachytit ruské rakety Kinžal a Zirkon?
Není to až tak dlouho, co se to psalo i na Seznamu, že systém Patriot ve výzbroji Saudů nebyl schopen zneškodnit ruskou raketu, která byla Rudou armádou vyřazena v 80. letech a kterou Jemenci použili proti Saudu. Tak a za třetí, co všechno ví o ruské schopnosti vyvolat EMP? Údajně tuto technologii Rusové zdokonali tak, že jsou schopni vyvolat i bez jaderných zbraní na mnohem větším území. Děkuji za odpovědi, zdraví Stanislav. Takže první otázku zopakuju jenom, protože byly tři. Kolik tak těch, jestli víme, že tam jsou ty francouzští legionáři a kolik jich tam asi je, kolik by jich tam asi mohli poslat? Protože francouzští legionáři nejsou oficiální jednotka Francie. To jsou dobrovolníci. Oficiálně jsou braní za součást francouzských sil. Oni byli vždycky, ale působili v zahraničí vždycky právě. Takže tam je samozřejmě takhle, ono, víte, tam největší problém je v tom, že zatím oficiálně tam žádná armáda nevyslala svoje jednotky. Oficiálně ne. I když tam působí, samozřejmě nejvíc tam působí Britů, Američanů, Francouzů, Poláků hodně prý. I tam působí jako poradci, instruktoři a tak dále. A je tam samozřejmě velké množství žoldáků, kteří mimo jiné, jejich úkolem je naučit se válčit. Protože vy nemáte, armády nemají lidi, kteří umí válčit. I ti nejzkušenější borci, kteří prošli Afganistánem, jsou proti průměrnému Ukrajinci, který přežil, já nevím, 2 měsíce na frontě, neskušeným ličňáci. Realita, prostě takhle to je. A vy potřebujete, aby se vaši lidi potenciálně naučili válčit. Tak co uděláte? Pošlete je do války. Pod nějakou hlavičkou. Ví se, že tohle se běžně děje. Nebudu říkat, že se to ví všeobecně, ale ví se mezi odborníky, že vlastně navádění konkrétních zbraňových systémů a jejich obsluhy, velmi složitý, jejichž režimy jsou navíc utajované, asi způsob použití, tak vlastně zajišťují v uvozovkách do civilu oblečení. Ano. Slušníci konkrétních armád. Taky jsem to četl někde. Je to asi stejně, jako když tehdejší Sovětský svaz poslal svoje piloty do Koreje. By se tam jednak naučili bojovat a osahali si americké zbraně, které stojí proti ním, a jednak samozřejmě, aby pomohli Koreji na základě konkrétních domluv mezi Stalinem a tehdejším vůdcem Kim Ir-senem. Ano. Takže to byl předobraz toho, co se dneska děje na Ukrajině. Kolik tam je těch lidí, těch Francouzů, můžu odhadovat, že to jsou řádově, já nevím, stovky lidí. Jo, 100 a více. A jako míním těch Francouzů. Takhle, když tam pošlete ty vojáky svoje, já už jsem o tom mluvil na začátku, jo, když pošlete vojáky na Ukrajinu, tak oni tam nemají status vaší armády. Stejně tak, jako tam nemají status armády ta cizinecká legie. Jo. Takže ono je to úplně jedno, i kdyby tam poslala Česká republika vojáky. Což se může stát, protože pokud ano. dostanou povel, tak jsou schopni povolat například zálohy, takzvané ty záložáky, že jo, aktivní zálohy a poslat je tam. Můžou, podle zákona můžou. A přesně takhle ta skládačka vypadá. Nejdřív se udělali odvodní komise, jakoby zkuševně, že jo, lékařské. Potom se začalo teďka říkat, že se administrativní odvody, že se budou administrativní odvody, že se začnou chystat. No, administrativní odvody se můžou velice rychle změnit na pravé odvody, no a je to tady. Jo, takže já se toho taky bojím, že by tam chtěli posílat naše lidi. No. Tohle může nastát. Ono to tady, málo kdo si to fakt uvědomuje, ale pokud by se rozhodlo v rámci
nebo pokud by vydali Američané pokyn, aby ta, jak jsem říkal, ta dobrovolná aliance těch několika zemí, které podepsali tu jakýsi ten pakt v tom Tallinnu, tak tam je Británie, Polsko, i Slovensko tam je, samozřejmě Česká republika a ty pobaltské státy. Španělé to odmítli podepsat a Němci taky, ku podivu, tehdy. Takže pokud by jsme tam poslali vojáky, pokud by bylo rozhodnuto, že tam vojensky vstoupíme, my tam nemáme koho poslat, protože naše armáda na to není připravená. A takže celkem logicky to vychází tak, že by byli povoláni skutečně v první řadě aktivní záložáci, ty by prošli urychleným výcvikem podřízení ukrajinských instruktorů, které tady máme, a ze základní výzbrojí by prostě obsadili nějaký určený úsek na, například na hranicích Běloruska, aby odtamtať Ukrajina mohla stáhnout svoje vojáky a přesunout je na frontu. Takže tahle situace může nastat, ale vtip je v tom, že v momentě, kdy ti vojáci naši vstoupí na území Ukrajiny, skutečně se sestávají okupačními jednotkami z hlediska Ukrajiny a většina lidí se tak na ně bude dívat. Oni se na ně nebudou dívat jako na zachránce. Budou se na ně dívat jako na cizí element, podobně jako se na nás dívali v Afghánistánu. Přesně tak. Pane Štefanec, děkuju za vysvětlení. Náš čas se naplnil. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já se zase, až se bude situace nějak měnit, tak bych se zase ozval, protože vaše povídání a vývody tak to je vždycky vynikající. Takže ještě jednou moc krát děkuji. Přeju vám hodně zdraví, krásné Velikonoce, užijte si to. No a zase někdy příště naslyšenou. Já děkuji za pozvání, možná bylo trošku slyšet, že já chraptím, mám nějak trošičku zasažený krk. Není to černý kašel, předpokládám, který kde se vzal, tu se vzal u nás, z ničeho už nic, ale já tak samozřejmě přeji všem hezký večer, přeji krásné a klidné Velikonoce, abychom si to užili a přeji nám všem, abychom se sešli i před těmi příštími Velikonocemi. Ano, ano. Tak jo. Což je velmi podstatné a důležité v současné turbulentní době. Takže ještě jednou hezký večer, hezký zbytek večera, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já zítra nevysílám, protože musím odvést Soňu do lázní po té operaci, takže místo mě bude vysílat Zdeněk Jitra a vy se můj hlas budete moct slyšet až v neděli při pravidelném čtení, které tam je, a už se na to budu docela těšit. Ode mne to je všechno, přeji taky krásnou dobrou noc a moc krásné Velikonoce a užijte si je v klidu. Dobrou noc.